Jak jste si asi všimli, královská rodina teď prochází menší krizí, zaviněnou samozřejmě, jako obvykle, Meghan relativně novým přírůstkem do královské rodiny, která drží prince Harryho pod pantoflem, a to až natolik, že se rozhodla, zavelela a její rodina, tedy chci říct rodina prince Harryho, se musí teďko přestěhovat do Kanady, tedy bude pendlovat mezi Kanadou a Velkou Británií. No a taky vlastně se vzdá veškerých financí, totiž takhle to bylo řečeno. Budou nezávislí finančně na královské rodině a úplně se od nich odpojí a budou vést svůj skromný nezávislý život. Tak to už jste asi slyšeli, to proběhlo médii velice aktivně. No a samozřejmě pro Brity je to velké téma. Jednak Britové samozřejmě zuří, protože nákladná svatba Meghan a Harryho pořád ještě všichni ví, kolik to stálo daňové poplatníky, skoro 3 miliony liber stála přestavba a úprava žabí chatky, tedy Frogmore Cottage, jaksi pro oba vévody ze Sussexu. Oba dva dostali titul, teda respektive Meghan dostala titul vodkyně ze Sussexu, aby si vůbec mohla vzít Harryho. A tak dále a tak dále, všichni víme. No a teď si představte, že nejenže tedy oni tvrdí, že budou žít za své peníze, což se samozřejmě všichni smějí, jak je hodlají vydělat. No, protože samozřejmě oni mají velkou spotřebu, zvlášť tedy Meghan, protože princ Harry zas až tak moc penězi předtím, než potkal tuto dámu, totiž chci říct tuto ženu, protože dáma se používá v trošku jiném kontextu. Na dámu si myslím, Meghan v životě nedosáhne na titul dáma, tedy podle toho, jak se to hodnotí v hierarchii titulů Británii. Tak a ani v normálním označení tohoto, jaksi vůbec jenom přízviska. Tak prosím vás, jak si chtějí, to je možná ještě daleko horší, jakým způsobem si chtějí vydělávat. Oni to teda úplně přesně ještě neřekli, ale už jsou tady náznaky. Jak si tedy můžete vydělávat? Tak, znovu si zopakneme, že tady dělají, že nebudou nic prostě dělat, jo, vůbec nic společného s královskou rodinou, budou si žít po svém. Tak z ničeho nic to oznámili, prostě královská rodina, královna byla chudák postavená před hotovou věc, prostě to oznámili, aniž by se poradili, hlavně to oznámili přes média, aniž by se poradili, aniž by to předtím dali vědět. O tomto jejich rozhodnutí se dozvěděl jak princ William, tedy bratr Harryho, tak i dokonce otec, tedy budoucí král Charles, se to dozvěděl, se to prostě dozvěděli z médií. Prostě si pustili televizi a hráblo je, což se nedivím. No, takže teď se podívejme, že titul, který dostali, tak hodlají využívat. Zatím jim ještě nebyl odebrán, ale myslím si, že jestli budou pokračovat tak, jak pokračují, tak jakou cestou se dali, tak to asi bude velmi rychlé. Oni si už, prosím vás, začali zajímavé kroky, například začali proces registrace ochranné obchodní známky Royal Sussex, jako královští ze Sussexu, no. A já určitě pak přijdu na něco takového hezčího, jak to líp přeložit. Což je samozřejmě i zkratka, kterou začali používat rovnou na Twitteru. Asi rok a něco už to je, když se oddělili od Meghan, od Williama a Kate, protože oni měli společně jako Kensingtonský palác, vždycky společně prezentoval potomky královské rodiny, tedy přímé potomky na trůn, a akorát vlastně dostal výjimku Clarence House, což je vlastně dům, kde žije princ Charles s Camillou. On by normálně žil v Kensingtonském paláci, ale tak víme celou tu story s Dianou a všechno, co se dělo, takže tam byly nějaké výjimky pro to tak. Ale jinak by to byl Kensingtonský palác, který komunikoval vlastně oba dva bratry a jejich, řekněme, rodiny. No a Meghan samozřejmě chtěla mít vlastní, takže to už víte, to jsem vám říkala, že vlastně Meghan si prosadila, že chce mít vlastní kancelář, vlastní PR tým, jo, takže oni předtím měli to společný jako v rámci Kensingtonského paláce, a ona si prosadila Sarah Latham. Sarah Latham, kdy se dělala pro Clintonovi, pro Billa Clintona poradkyni, a potom vlastně dělala PR-ko v kampani pro Hillary Clintonovou. A takže si ji samozřejmě prosadila Meghan. Takže, protože ona pracovala pro demokraty, že jo, kam má Meghan blízko, takže
samozřejmě jako britská média nebyla nikdy moc nadšená z americké PR-istky. Ono prostě PR americký a vůbec komunikace americká je trošku jiná, odlišná od britské, což myslím Meghan nikdy nepochopila zatím. A rozdíly mezi Brity a Američany tu prostě jsou evidentní a myslím si, že Britové prostě nikdy nepřijali ty americký způsoby, hlavně Meganiny, protože Meghan nikdy nepochopila to, co pochopila Kate, nebo respektive Meghan, Kate si musela všechny výhody postupně vydobít. Prošla si několika krizema s princem Williamem a taky postupně se stávala členem britské královské rodiny. Když to Meghan vlastně měla najednou všechny výhody, zatímco Kate, dokud si Williama nevzala, nemohla přijít na současně se večeře, štědrovečerní, vánoční, tak u Meghan to bylo umožněno. A měla další prostě výhody, které předtím Kate neměla. A o to vlastně teď to působí pro všechny jako takový jako neuvěřitelný nevděk, to, co dělá. Ale vrátím se teď k jejich obchodní značce. Takže oni vlastně získali titul, který jim dala královna, spolu samozřejmě i s určitou apanáží, kterou dostávají z veřejných zdrojů. No a oni, představte si, že oni si to registrovali jako obchodní značku. Jo, Royal Sussex. Já si myslím, že to snad nemá obdoby, jo, jako kdyby si královna registrovala obchodní známku, že je královna britská. To snad ani nemusíte, to je přece jako jasný. Tak oni si to registrovali. Zároveň teď vlastně v těchto dnech vyhodili rovnou, nebo zveřejnili stránky, zaregistrovali si webovky royalsussex.com. Ty jsou úplně úžasný, když se podívejte, budete se smát asi půl hodiny, neuvěřitelně patetický, plný hesel, nic neříkajících kvót, takových jako silných prostě řečí, a nejvtipnější jsou tam ty části, samozřejmě vybrané fotky, a nejhorší na to, jako jak oni jsou oba úžasní a všem pomáhají, a teďko jejich práce pro charitu a od jak se budou soustředit na životní prostředí, to je strašná sranda, samozřejmě životní prostředí, to bude ono, protože oni hodlají totiž pendlovat mezi Kanadou a Anglií. Asi zřejmě s Gretkou budou pendlovat na jachtě, no samozřejmě nebudou, budou samozřejmě využívat lety a možná ještě i privátní lety ideálně. Takže to bude ekologie, že se z toho všichni jako zvencneme. Samozřejmě bezpečnost pro ně nulová, protože Scotland Yard dost těžko bude v Kanadě někde hlídat. To všimněme si mimochodem, že dokonce i Američani už mají asi milé Meghan plné zuby, protože ani v Americe chtějí žít v Kanadě. A já se vsadím, že jak Britové už mají teďko, to už byl poslední jako kousíček, poslední jako kapička, tak teď už mají Britové úplně plný zuby Meghan. Už jim mají plný zuby i Američani. A já se vsadím, že do roka a do dne se budou stěhovat z Kanady, protože jich tam taky budou brzo mít plný zuby. Totiž ne ani tak jich, jako jí. To už je, myslím, teď úplně všem jasné. Takže oni si hodlají prostě dělat nějaký svůj biznis. Oni totiž použili slovo, že budou pracovat. No zatím jsou takový dohady, že tedy tím, že se registrovali tu známku a že mají docela dost lidí zapojených na Instagramu a podobně, tak budou dělat influencery. To znamená prostě dávat si na sociální sítě a všechno. Akorát nevím teda, jako od koho budou chtít být placeni za ten influencing, nebo jestli budou mít kanál na YouTube a tam sbírat nějaký peníze jako za shlídnutí, nevím. Každopádně možná budou dělat merchandising, tedy prodávat nějaké svoje předměty pod značkou Sussex Royal. Já jsem zvědavá, jak dlouho jim tohle bude Buckinghamský palác tolerovat, protože registrovat si značku, to je jako kdyby si, já nevím, to snad by nenapadlo ani Andreje Babiše, že, jako kdyby si třeba Andrej Babiš registroval značku prostě předseda vlády České republiky. A teďko by předseda vlády České republiky a bude mít to jako značku, nikdo jiný to nebude mít moc použít, dokonce ani ten, kdo přijde po něm, a on bude prodávat to. No možná jsem to teď neměla říkat, že by to mohl použít, ale dokonce ani nikdo tak extrémně prostě, co se obchoduje všechno, si myslím, že by to ani nikdo takového nenapadlo, jo? Nebo no prostě kdokoliv, nebo starosta nějaký obce by prostě řekl, tak já si tady registruju značku starosta obce, téhle a téhle. No prostě to je absurdní, jo. To je prostě jako Sussex, Royal Sussex, to prostě, to je prostě hrabství, jo. Je to jako, kdybyste si
přisvojili jako trademark, že jste Karlovarský kraj nebo hlavní město Praha. To prostě představte si tu absurditu. Takže v tomhle se teďko pohybujou takhle, prosím vás, tohle udělali královně. Takže samozřejmě královna v šoku, chudák stará paní už. Prokázali Meghan všechny možné prostě pocty, dali jí výhody a skončilo to takhle. Nicméně jděte na ty stránky se podívat, budete se smát asi půl hodiny, ale co si myslím, že vy je to takový fakt patetický, jenom plný hesel, nic neříkajících, jak oni strašně pro charitu a tak. Ale nejhorší na tom je, že oni tam mají záložky, že třeba naše práce pro království, naše práce pro Commonwealth, prostě mají to udělané, jako kdyby to bylo jejich. Jako by si prostě na těch webových stránkách přisvojili celý pomalu britský impérium. Cože to je, jako to už, to není už ani drzost, to je extrém. A jako nejvyšší stupeň drzosti. Mají tam taky samozřejmě, tam dali, hodili nějakou takovou uslintanou frázi od princezny Diany. No, prostě tragédie. Ona, Meghan, se vždycky tak nějak snažila tvářit se, jakože ona je jako ta princezna Diana. Všimněte si, že třeba když se brali s princem Harrym, tak si tam dali jakože jedno místo bude neobsazený v tom kostele, tam jakože by to bylo v princezně Dianě. Přitom úplně to samý určitě cítil princ William, když se ženil, a nedělali s Kate takovýhle gesta. Prostě je pravda, že Kate nikdy, že Kate se musela učit vlastně mluvit. Do dneška, když třeba má někde nějaký projev, tak ona ho prakticky vždycky čte, pokud je nějaký delší. A je to vždycky trošku, jak kdyby ho četla, jako jak kdyby četla třeba školačka, a je vidět, že se jako snažila dobře se ho naučit. Je na ní vidět, že se hodně už naučila, ale že to není její jako přirozenost, prostě třeba projevy, jo, ale snaží se, zatímco prostě Meghan, že jo, ta chce, prostě ta miluje ty záře reflektorů, já nevím, proč nezůstala v Hollywoodu, proč se zbytečně cpala k nám do Evropy. A zatímco prostě třeba Meghan ví, že se strašně jako je in a všechno, když chcete být hodně populistický, tak vemete životní prostředí, klimatický změny, to je strašně in, že jo. A takže zatímco oni vlastně o tom pořád mluví s Harrym, s princem Harrym, tak vlastně ale lítají, že jo, drahý lety a vyhazují prachy z okna a žijou naprosto neekologicky, nešetrně, tak vlastně třeba Kate byla už několikrát teď poslední dobou viděná, že třeba když někam cestuje v rámci Spojeného království, tak začala používat často vlak, ale nerezervuje si ho třeba celý, jenom prostě opravdu nezbytně jenom pro sebe a její doprovod, řekněme, ochranku a tak. Takže ji prostě častokrát teď lidi můžou vidět normálně i mezi normálně prostě na nástupišti a bez nějakých větších, jako snaží se, aby nedělali nějaký velký uzavírky a tak, takže třeba i lidi často natočí, prostě dají na Twitter. Nebo když letěli na prázdniny a takhle do svého sídla, tak zase využili normální linku, oni si lidi prostě nevšimli, nízkonákladovou linku, oni si nevšimli ty lidi, že si to tam zabrali. A to jsou prostě věci, kdy William a Kate, ať už kalkulovaně nebo ne, ať už s kalkulem nebo ne, tak to dělají přirozeně. A tak, jak se to má. Oni o tom nemluví, oni ty věci prostě dělají, tak, jak se mají dělat. Ale odpustí si ty řeči kolem, když to Meghan a Harry permanentně něco krákají, ale vlastně skutek utek, jo. A nejvtipnější je totiž, víte, proč oni zdrhají do Kanady? Protože tenhle rok královna vyjádřila přání, že by bylo nejlepší, kdyby se uchýlili zhruba teďko na tenhle ten rok hezky po Vánocích, že by odjeli do Afriky a pokusili se tam vlastně urovnat některé problémy. Tam jsou problémy s bílýma farmářema, který tam prostě věšejí a rabujou a všechno možné. A jsou tam obrovský další problémy v Africe. No ale a Meghan samozřejmě mohla určitě přispět diplomatickýma jednáníma tam, tím, že vlastně navíc pro tu zemi mohla mnoho udělat, má tam částečně své kořeny. Ale ne, že jo, protože ono to bylo zábavné, když tam mohla sem tam jakože jet, jakože tam jede s charitou, nechat se vyfotit a tak, nebo na návštěvu krátkou s princem Harrym a se vším tím tiskem a tak, ale žít někde a opravdu tam udělat nějakou práci a dlouhodobě, a hlavně ta diplomatická práce je problematická v tom, že není vidět. Vy nejste tolik ve světle reflektorů. Nejvíc práce se udělá vlastně mimo takový ty mimo oficiální místa, mimo reflektory a tak. No a to Meghan nechce, že jo? To Meghan nezajímá měnit svět doopravdy. Meghan chce jenom, aby ona byla viděna, že mění svět. Ale opravdu někomu pomoct dost pochybuji, že chce. No takže prosím vás, abyste nezapomněli, takže obchodní značka Royal Sussex
Nevím, jestli si vzpomínáte, ještě jsem si ještě tak naposled dodám, asi rok a něco po té, co oni se teda odpojili od Kate a Williama, od Kensingtonského paláce a začali si dělat vlastní PR-ko a začali si dělat vlastní sociální sítě, tak si registrovali vlastně kromě Instagramu i Twitterový účet. A ten právě nazvali taky Royal Sussex, jenomže ten byl obsazený, měl ho jeden pán, který se ho tak nazval, protože Royal Sussex se jmenoval, teď myslím, fotbalový nebo kriketový tým a on se ho tak jako, protože to byl jako jeho oblíbený tým, tak se ho tak jako nazval. A Twitter mu tenkrát, protože oni o to požádali, Harry a Meghan, tak oni ho, Twitter ani tomu člověku nedal vědět a z ničeho nic ten člověk najednou zjistil, že mu píšou přátelé, co se stalo, že má na svém Twitteru Meghan a Harryho. Prostě ani král, a on byl, opravdu se to řešilo a lidi byli hodně naštvení, že říkali, ani Twitter ho nekontaktoval a dokonce ani se mu neomluvili ty dva, jo. A prostě vůbec ho nekontaktovali, neřekli ze slušnosti, omlouváme se, my jsme vám vzali účet, který byl léta váš. Prostě oni, to je stejně jako když měli svatbu, že jo, tak prostě taky z ulic lidí ve Vězdoru se tenkrát třeba dotklo, že se kvůli ním vyháněli, Meghan, která se tváří jako velká charita, tak jako kvůli ním tenkrát vyháněli z ulic bezdomovce, aby tam jako nehyzdili královskou svatbu, to tenkrát lidi ve Vězdoru strašně jako naštvalo, kolovalo prostě videa. A Meghan nic. Jo. Oni se vždycky potom tváří, jako že oni nic, jo. Nebo potom, když tam kolem těch žabí chatky, tak potom jejich zaměstnanci tam začali prudit lidi v okolí, začali jim říkat, jak se mají chovat a co nemají dělat, když náhodou tam budou tyhle ty dva. A lidi byli naštvaní, že říkali, že královna tam taky vždycky jezdí, oni už dávno ví, jak se k ní mají chovat a že normálně královna vždycky jde. A když jde na procházku, někoho prostě potká z místních, tak normálně prostě oni ji pozdraví, ona jim odpoví na pozdrav, jdou dál. Ví, že se nemají zastavit a čučet na ní, že jde královna, nebo si ji trapně fotit a podobně. Že ty lidi jsou zvyklí, jak se tam chovat ke královské rodině a teď samozřejmě přišli to ve velkým. Takže to jsou věci, které se už sbírali dlouho a spousta dalších a ty lidi jim to nezapomenou. A teď se očeká, že samozřejmě oni ten příjem, který oni odmítají, tak oni odmítají pouze ten, který jde z toho paktu suverenity, který vlastně vždycky podle inflace se lehce upraví a vždycky to schválí poslanecká sněmovna a vlastně dostává to královna a ta se pak rozděluje v rámci rodiny. A oni mají nárok na 5% z tohle, teda oni mají nárok na část tohle rozpočtu, ale ovšem ten zaobírá pouhých 5%, zbytek jim dává ze výnosů svých investic a investic rodiny princ Charles. Takže oni se v podstatě zřekli pouze, jako, že budou finančně nezávislí, že budou sami pracovat, ale zřekli se zatím těch 5% toho příjmu, co činí těch 5% jejich rozpočtu. A protože oni jsou jedni z nejnákladnějších členů královské rodiny, tak se předpokládá, že jim to nebude stačit. A navíc se očekává, že potom, co udělali, tak se čeká na to, co princ Charles, jestli jim taky trošičku nesklepne finance. Takže tomu se říká, prosím vás, nezávislost finanční. Mávnete rukou, ne, těch 5% nechci, já teď budu nezávislej. No jasně, když mám spoustu dalších peněz, že jo, díky tomu, že tatík umí podnikat. Tak je to je prosím náš slavný královský pár. Ale zaplať pánu za ty dáry, doufám, že si je tam nechají v Kanadě. Jako, jedna věc je jistá, jako nikomu chybět v Británii nebudou. A jdou pryč. Tady se všichni musí soustředit na Brexit a nevím, proč si to tady vybrali, jenom protože Meghan se nechce odjet do Afriky a pracovat tam, jak původně měla na celý rok. Takže tak, mějte se hezky a zítra další videjko. A pozítří taky, ať trošičku zase dohoním, teď jsem vás maličko šidila poslední týden na kousíček. Tak mějte se hezký den vám přeje Janina z Londýna.